energy drink. Některé z nás přitahuje jeho neobvyklá a specifická chuť a pocit toho, že po vypití tohle dryáku se budeme cítit svěží, plný síly a energie. Otázkou však je, jestli je to skutečně tak, jak si my sami myslíme, nebo to je pouze jakýsi efekt, protože se tak prostě chceme cítit. Teďka to ode mě bude znít asi dost divně, protože je piju, a to je přesto, že se věnuju fitness. No a byla doba, kdy jsem na ně byl docela dost závislý. Ale k čemu vůbec takové nápoje jsou? Energetický nápoj, stejně tak jako například kafe, obsahuje vysoké množství kofeinu. Pokud cítíme únavu, úbytek naší energie, napijeme se našeho zázračného energetického nápoje, nebo si uděláme kávu a budeme očekávat, že naše energie jako zázrakem stoupne a únava se oddálí. Je to pravda? Zčásti ano, pokud nepijeme nápoje s vysokým obsahem kofeinu příliš často. Problém nastává tehdy, pokud pijeme například kolu, kafe, energy drinky nebo cokoliv s vysokým obsahem kofeinu často, nebo dokonce každý den. Kofein je vlastně látka, která by měla nakopnout, no a pokud si budu dát na Wikipedii, tak je to alkaloid, který stimuluje centrální nervovou soustavu a srdeční činnost, což vám moc neřekne. A proto to řeknu po svým, a to, že by vás kofein měl prostě jednoduše nakopnout. Pokud ale vaše tělo má přísun kofeinu velmi častý, jak už jsem řekl předtím, například každý den, tak si vaše tělo vybuduje jakousi imunitu proti kofeinu a pak konzumace jakéhokoliv energetického nápoje nebo cokoliv, co má vysoký obsah kofeinu, tak bude zbytečný, že jo? Protože vaše tělo ho bude přesycený. A co vůbec takový energy drink obsahuje kromě kofeinu a B vitaminů? Mimo jiné obsahuje látky, jako jsou taurin, guarana, ženžen, glukuronolakton nebo látku zvanou maltodextrin. Pokud se teda budeme bavit o výhodách a nevýhodách, má teda vůbec užívání energy drinku nějaké výhody? Ani náhodou. Ale abych tady jenom nepomlouval, tak nějaké výhody by přece jen možná byly, jako například chuť a tak, nevím teda, jestli se to dá brát jako výhoda, ale jinak nic moc, zatímco nevýhody, tak těch by se už pár našlo. Konzumace energetických nápojů má totiž nemalý vliv na naše játra a srdce. Navíc pokud to budeme s konzumací přehánět, tak nám to může způsobit bolest hlavy, třes nebo například i závislost. Navíc pokud jsme závislí, ale nějaký čas přerušíme konzumaci, tak můžeme být podrážděný, unavený a prožijeme si jakýsi absťák podobně jako u kuřáka. Pokud si chcete koupit energy drink, fajn. Jednou za čas bych řekl, že to tolik nevadí. Ale určitě bych se vyvaroval úplně těm nejlevnějším, typu Clever nebo Crazy Wolf. Když už zabrousil bych do nějakých dražších, kvalitnějších asi, jako je Monster nebo Rockstar. Za mě bych ale určitě doporučil investovat do něčeho chytřejšího, například do jontových nápojů, ty skvěle chutnají a mají v sobě docela i dost vitamínů. Určitě uděláte mnohem lépe, než když se vezmete posledních pár korun ze svého kapesného a půjdete si koupit Monstra za 40 korun. Milí diváci, pokud jste se dostali až sem, díky moc, zanechte like, odběr, do komentářů mi můžete napsat váš názor na tyhle ty dryáky. My se uvidíme ve čtvrtek u nějakého let's playe, bude to pecka. Mějte se krásně a zatím čau!